Hudba v mém životě hraje roli samozřejmě obrovskou a hraje roli čím dál větší. Já jsem typ režiséra, který když režíruje činohru, tak potřebuje velmi brzo slyšet, jaká hudba tam bude znít. A čím víc se věnuju režirování oper, tak si uvědomuji, jaká je hudba krása. Česká hudba je něco výjimečného, taky jako je v podstatě první opera, kdy tím silnějším impulzem pro mě byla hudba, než drama, které se pod tou hudbou odehrává, nebo téma, které ta opera nese. Uchvátila mě hudba. Jakobín je za hranicemi české, českých zemí naprosto neznámá opera, přestože Antonín Dvořák je světově proslulý skladatel. A je to dáno tím, že libreto, příběh té opery, je velmi český. Ale ještě češtější je ta hudba. V té hudbě si myslím, že je esence české krajiny a českého přístupu k životu. A proto mi přišlo důležité to v době, kdy hledáme naše místo v Evropě, ve světě, který se velmi mění, tak se právě tím zabývat a že i to může být pro zahraniční diváky zajímavá zkušenost. Je otázka, jestli jako je pro režiséra dar výzva nebo prokletí. Pro mě každopádně je to výzva, protože moje generace díky komunistické výchově má k těm pokladům naší národní kultury, kterou představují opery Antonína Dvořáka a Bedřicha Smetany, minimálně ambivalentní postoj, pokud dokonce je nemáme na jakémsi blacklistu. A já, když jsem jako poslouchal, tak jsem si uvědomil, že to je opravdu poklad, že to je nádherné, veliké, zralé dílo a že bych se chtěl pokusit přesvědčit právě třeba moje vrstevníky anebo lidi, kteří budou mít šanci tu operu vědět za hranicemi naší země, že je to výjimečná opera kvůli kráse hudby a vlastně v něčem i kvůli univerzálnímu příběhu, protože nakonec, tak jak to v řadě oper bývá, jde o to, jestli, jestli pravda, láska, dobro zvítězí nad nenávistí, lží a intrikami, to se tady nakonec, nakonec stane. E, Dvořák a jeho libretistka přivádějí takové typické české postavy, postavičky v příznačných situacích pro mě vlastně nej. Důležitější v tomto ohledu je linie takové té malé české vzpůry, kdy my. Velmi dobře rozlišit, co je dobro, co je zlo, co je správné, co je špatné, ale ne vždycky se bereme dost odvahy pro to, abychom udělali ten velký dramatický krok. Pro nás je mnohem přirozenější se tomu vysmát, e, zvlášť když je nás hodně proti jednomu. E, taky se nám kdysi říkali, že jsme takové smějící se bestie, ale na druhou stranu i ty smějící se bestie, které umí žartovat i o těch nejvážnějších věcech, tak nakonec v tom zlomovém okamžiku se rozhodnou právně a překonají sami sebe a udělají ten velký hrdinský čin, ať už je to ten český učitel nebo ten český český chasník.